Co dělat, když vám dojde inspirace a kde ji můžeme najít nebo hledat? Jako dějinář říkám, třeba v dějinách umění. A především doporučuji chodit s otevřenýma očima a ušima, zvláště místy, která vás přitahují a zajímají. Mě by zajímalo, jak si myslíte, že bude umění vypadat v budoucnu, třeba tak za 50 let? Umění za 50 let? To záleží na tom, jak moc naše společnost schudne. A pokud se svět rychle nedohodne na nějaké skutečně účinné redukci emisí CO2, jako například nabízí koncept jednotné celosvětové uhlíkové daně a její dividendy, budeme muset brzy vynakládat značné finanční prostředky na to, abychom kompenzovali škody způsobené klimatickým rozkolem a rozpočty do kulturní oblasti schudnou. Na frak hlavně dostanou kulturní instituce dotované státem. Ale rozpočty na provoz galerií však budou více kryty penězi ze vstupného, protože vlivem klimatického rozkolu bude totiž stále více lidí chodit do galerií, protože je tam příjemně chladno. Na Hané pravděpodobně začnou dozrávat i banány. Umění v České republice bude přirozeně multikulturní, protože stále relativně přívětivé životní podmínky v České republice budou domovem lidí, kteří už by jinde v tropických oblastech žít nemohli. Ale umělci jako takový opravdoví však nevyhynou, protože pro ně nebyla, není a nebude potřeba tvořit spojená nutně s výdělkem, ale s jejich přežitím. Tak asi tak. Stejně jako kdysi celý New York hledal v ulicích Banksyho díla, dnes hledáme díla nejdražšího evropského street artisty a land artisty v hostinicích. Projekt reagující na život v karanténě, ale především upozornící na globální ekologickou krizi. Umělec nás nabádá k procházce do lesa a abychom zvážili každou cestu autem. Proto k příjezdové cestě nainstaloval zákaz vjezdu. Studna poukazující na fakt, že právě voda bude brzy kritickou otázkou celého světa a celé naší společnosti. Na kácení pralesů a lesů upozorňuje židle na stromě, která je vrcholem celé výstavy Umění v lese. Druhým umělcem, nebo spíše umělkyní, je slečna Riviera. Tato autorka je sice nejmladší, ale nenechte se zmást jejím věkem, protože by mohla předčít kdejakého staršího umělce. Dílo, na které se právě díváte, je ukázkou abstrakce. Riviera si zde hraje se světlem a odlesky. Kombinuje převážně odstíny žluté, zlaté a zelené. Posledním autorem je sir, který nechce být jmenován. Vytváří však velkolepou podívanou přímo nad našimi hlavami. Umělcův styl je velmi originální a proto nelze zařadit přímo k nějakému konkrétnímu směru. Pokud však máme vypíchnout alespoň některé směry, do kterých bychom ho mohli zařadit, jeden z nich by byl určitě surrealismus nebo dadaismus. Záleží na umělcově náladě. Autor je to nevypočítatelný, někdy vám zprostředkuje detailní podívanou, jindy vás nechá s čistým plátnem a vaší vlastní představivostí. Tak či tak, je inspirací pro mnohé další napříč obdobími, nejen v umělecké sféře. Všichni tito autoři mají společný loňích vícero věcí. Jednak využívají maličkosti kolem sebe, jednak se snaží stírat hranice mezi jednotlivými uměleckými směry a pak také dbají na proměnlivost díla v závislosti na jeho čase, podnebí a počasí. Good morning, everyone. I would like to present an installation of a round window and the white tube in the metaphorical understanding of the soul and body. At the top of the tube is a grid that denotes the closeness and limitations of the material world. The tube, meaning body, stands around the corner and guards the window, or the soul. The reflection that we see in the window is the surrounding world that creates us.
We project images of other people and objects in order to find ourselves and get to know our surroundings. It is more difficult to cognize the soul than the body, because the body remains unchanged, like this white tube. But with the reflection in the window, we can do an infinite number of manipulations, not always realizing that it may be a reality or an illusion. Basically, we can stay in the same place and get to know ourselves with the help of other passing reflections of the souls, looking for common features, hobbies, and motives. Zajímavé. Brum, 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 šup! Univerzitní sochy pro dívky a hochy. Sochu prezidenta Masaryka na Komenského náměstí v Brně před budovou Centra zahraničních studií Masarykovy univerzity asi každý zná. Vytvořili tehdy 37-letý Vincenc Makovský v roce 1937 do města Mělníka na přání slavného architekta Josefa Gočára. My se ale půjdeme podívat za záda prezidentu Masarykovi, protože v nádvoří je socha současného umělce Lukáše Rittsteina. Socha má název Vlna a její prvotní verze měla velmi dramatický materiálový kontrast, protože ta hmota byla z molitánu a o to kontrastněji se do ní zahryzávala ta ocel. Dnes je to dialog bronzu a nerezové oceli a to kontrastní napětí se znovu tím zelenáním bronzu asi zesiluje. A jedna z původních motivací Lukáše Rittsteina k této soše vycházela ze zážitků z jeho první cesty do civilizací nedotčeného prostředí západní Papui Nové Guineje. A vidíme tu snahu o zkrácené, stylizované, symbolické vyjádření nemilosrdného zásahu civilizace do přírodního prostředí. Ta vlna je možná odrytý trávník v nějaké nedotčené krajině, možná je to krutě stržená kůže, ale podívejte se, ona je stržena velmi ušlechtilým kultivovaným nástrojem. Jakoby Lukáš Rittstein chtěl ukázat tu symboliku, že všechna ta hrozná násilí, která si lidstvo spáchalo, tak byla často páchána s ušlechtilými řečmi, s kultivovaným odůvodněním. Na druhé straně ale ta socha je výpovědí ještě o něčem dalším. Tehdy profesor Eduard Schmidt, rektor Masarykovy univerzity, se sochařem Olbramem Zoubkem vytvořili bronzové sympózium. A bronzové sympózium Masarykovy univerzity mělo jako účastníky autory různých generací. Lukáš Rittstein, tehdy 27-letý, byl nejmladší. Je na tom vidět jakási osvícenost, jakýsi pohled kupředu, kdy Masarykova univerzita už takhle mladého autora požádala o spolupráci a díky tomu má jeho sochu. Dnes je to velmi uznávaný umělec a dodejme si, že o 15 metrů dál je vstup do univerzitní galerie Pitevna, což je místo, kde se setkávají umělci současné nejmladší generace. Takže Masarykova univerzita není jenom centrem vědy a výzkumu, ale také centrem výtvarného umění. Když máš plnou hlavu online výuky. Já padla to stejný. V kroužcích využíváme možnosti tvorby virtuálních nástěnek přes Padlet. Každý kroužek tak má k dispozici svou vlastní bezpečnou sociální síť, přes kterou se děti učí sdílet, dávat zpětnou vazbu, diskutovat a podobně. Protože jsme tuto skvělou možnost chtěli přiblížit i vám, v rámci brněnského Art Weeku jsme vytvořili nástěnku Karanténa jako příležitost, kde kdokoliv
může přidávat cokoliv, co se během pandemie naučil, dozvěděl nebo vytvořil. Podívejte se spolu s námi, jaké příspěvky už na nástěnce jsou a neváhejte se k nám přidat se sdílením. Cítím se za kamerou jako ryba ve vodě. Ještě teď si vzpomínám, jak jsem v březnu 2020 natáčela video. Ach, těch pokusů. A teď? Teď se cítím naprosto v pohodě mluvit na lidi jen přes obrazovku, vést programy pro děti a vymýšlet, co všechno se v onlineu dá tvořit. Jsem vděčná, že jsem se naučila pracovat v onlineu, poznala nové lidi, se kterými mám plno věcí společných a taky, že jsme v nadaci Bátor Tábor, která dělá programy pro vážně nemocné děti, ustáli první rok, přestože se na začátku všechno rozpadlo. Karanténa nabízí dlouhé chvíle nic nedělání, které jsem se rozhodl využít a naučil jsem se žonglovat se třemi míčky. Moc mě to baví a dává mi to takový zenový pocit. Od té doby, co zvládnu pár přehozů, žongluji nonstop. Neznám lepší odpočinek, než si jít na 20 minut zažonglovat a vnímat jenom tři létající míčky. Já mám si jeho oblíbeného plišáka, tedy pana Myšíka, a já jsem se rozhodla, že se mnou bude učit, tak jsem mu vyrobila takovouhle učebnice a tak. A takovýhle tady, který se takhle může učit. A tak se učí se mnou, hodně mi pomáhá. Meditace balancováním. Začala jsem s balancováním kamínků nejen ze svědavosti, ale také kvůli touze po naprostém vyklidnění duše. Protože až ve fázi naprostého klidu lze najít ten malý bod, na kterém celá kamenná skulptura pevně drží.
Zdravím ve spolek. Moje jméno je Eduard Cibulík a mám nesmírnou radost, že mě zase vidíte. Doufám, že se, naši milí diváci, těšíte na dnešní nářez aspoň z poloviny tak, jako já. Konečně je tu pátek a vy máte to štěstí, prožijte ji ve společnosti Rádia Onion. Dnes je program rozpálen do byla a můžu s jistotou říct, že vás čeká šílená jízda. Zapněte si pásy, startujeme. Ještě jednou dobrý den. Než se do všeho vrhneme, chtěl bych se omluvit za svůj včerejší nečekaný odchod. Byl jsem však okolnostmi dotlačen k záchraně několika klapavek pižmových. Vše však dobře dopadlo a my si tím pádem můžeme poslechnout Františka a jeho pravidelný výběr poezie. Radio Onion. Michailov a Daniel Vardan, Výkřičník. Volíme menší zlo. Nemáme na výběr, proto jsem sera, to, všechno šlo mimo mě. Ale už bylo dost, zkouší, co zvládneme, zkouší, co necháme líbit si, tohle ne. Už mě nebaví to sledovat, buz nahrabali na strachu davu, co za lepším následoval je. Místo prosperity krach, tohle není správně. Místo vedení za něčím, jsi si nahrabal jen. Zavřít školy, dělat z děcek idioty, zdraví lidi testovat a z toho vybrat miliony. Koncerty jsou pro pár lidí, který můžou jenom sedět. Ale na některé akce tisíc lidí vedle sebe. Hlava mi to už nebere, proto musel jsem to dát. Nechceme si stěžovat, tohle vůbec není o tom. Spolu blízko změny jsme, komunisti, plagiát, konfidenti, estébák. Na nás je, co bude potom. Dotace, stíhání, kriminál, mafie. Milý pán v obleku, hnízdo, cash, magie. Prezident, co tvajde, Bechera nalijem. Kun tam, kun sem, radši se napijem. A ten z Primula, vyřiď dceři, vyhulká. A ty vyhul dva. Nahrabal si, šikula. Pandemie, korona, pěkně si to vyždímal. Dlouho si tu visí, přijde čas vypínat. Tak tomu říkám pořádně nakopnout den. Můžeme tedy přesunout veškerou pozornost ke skupině Ostrý zub, která přijala naše pozvání a představí svou tvorbu až z daleké Olomouce. Vladimír Havlík, významný performer, jakožto i člen skupiny Ostrý zub, nám v písni C'est la vie vysvětlí, cože to je život, a to hned v několika světových jazycích. Přeji příjemný poslech. Přišlo věci.
Doufám, že vám to představu o životě příliš nenarušilo. Radím vám, posaďte se, odklidte ze své blízkosti veškeré ostré předměty a pořádně se napijte. Mohlo by vám totiž vyschnout v hrdle, protože se na vás právě řítí burácející lokomotiva s nákladem v podobě rubriky Objevujeme mladé talenty. V kabině sedí hned dva strojvedoucí, říkají si Reziduo, jejich kolos rve koleje ze země a přestože přijíždějí s trekem zastavit stát, brzdy použít nehodlají. Na cokoliv je příliš pozdě. Jedeme z kopce. Vlny, kaluže, duše, chovaj se suše, tváří se hluše, pustinou kluše, netuše kam, utíká tam, po cestě sám, vstřízejnu vran, obzorem hnán, zlomený rám, protrhlý plátno, v žaludku vápno, potřeba vládnout, manutím proutku, zastavit svěcenou válku, svět se nám vdáli, vytratil, spálil, poháry do dna, vladaři sály, zvali na bály, oděni ve zlatě pávy, chování v kleci, zalitě v plastu, pro lidskou slast a moře balastu, v kontrastu k čistotě, dotyku v temnotě, logika v jistotě, car světla v nicotě, záhmotu přijmou tě, přinutí přemít prach, překročit práh, potlačit strach, po krvi pach, praskání šlach, zavinit krach, na zemi záhy, z iluzí vláhy, vládli páni, v půdě ve psáni, nikým neptáni, přetli kořeny, matkou stvořeny, na úkor potřeb, zhořely krajiny, zbořeny základy, rejské zahrady, koseny, zaživa snářkem pospeny, vylity betonem, pocutí mlčí, ticho jí ničí, země je v piči a proto křičí, zastavit stát! Přeláme páter, zůstane kráter, postmortem naše alma mater, do oka drátem, poslepu střepiny, slepovat blátem, pitvá se dlátem, jedná granátem, chováním přehlušil, zadupal, spustošil, znásilnil, zadusil, koryto vysušil, přetrhal žíly, zmocnil se síly, rozprodal mír na náhradní díly, dohola kostra, z dlaně pařát, zahojit rány a zastavit stát. Jak už jsem nastínil, autory téhle třaskaviny, kapelu Reziduo, jsem si pozval sem do studia. Radio Onion. Jak se vám tady líbím? Může být i hůř. Ah, to jste nemuseli. Jak dlouho vydržíte pod vodou? Dokud se neutopíme. Neskutečné, já taky! Cítím, že všechno jí zaznělo. Proto mi nezbývá, než vám popřát, opatrujte mě.